OK, takže dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z naší společné série multiplayerové šílenství tady ze serveru Welcome to Los Santos a dneska máme na plánu rovnou udělat si úkol, protože rovnou úkoly mám získat 5 zkušeností říče sklápeče. Tím pádem hned za začátku dnešního videa si splníme tady ten denní úkol a potom se podíváme na nějaký nový eventy, který tady je například Runners vs. Infernus, jak to známe z GTA 5, a pak je tady nový event, který se jmenuje Lawnmower Race, což je vlastně takový zajímavý event, ale na to si musíte počkat až na další část dnešního videa. Tím pádem lidičky, já se tady rovnou nasednu do Patriota a sjedu si sem dolů, protože samozřejmě já jsem dneska dostal za úkol, jak to známe, na serveru jsou každý den denní úkoly a za jejich splnění vlastně dostanete 25 000 dolarů. Takže to se vyplatí splnit a pokud splníte nějakých, nevím, myslím, že 30 v řadě nebo 10 v řadě, dostanete 100 000 a pokud splníte celý měsíc, což znamená 30 dní, tak dostanete asi 1 000 000, nebo já teď fakt nevím, kolik přesně ta částka je. Nicméně já mám zatím minimální počet po sobě splněných úkolů denních jsou 4, tím pádem dneska se pokusíme navýšit na 5 a vlastně hlavní úkol, koukneme na to, máme získat 5 zkušeností říče sklápěče. Kdyby se náhodou nevěděli, v čem například ty joby dělat a tak podobně, tak doporučuji jméno job a vlastně tady máte všechny joby, které jsou na serveru: policista, zdravotník, požárník, taxikář, pizza poslíček, kurýr, portýr, pasák, řidič kamionu, řidič autobusu, požární pilot, prodejce aut, popelář, pilot, zmrzlinář, prodavač hotdogů, překupník zbraní, reporter, bezpečnostní pracovník a tady máme řidič sklápěče. A to jsem mimochodem vyjmenoval asi 15 jobů a jsem teprve v půlce toho listu, jo, je tady celkem nějakých asi 30 jobů, tuším, že. A já tady mám řidič sklápěče. Job spustíte po nasednutí do nákladního vozidla Dumper v Lomu na západ od Las Venturas. Výborně, tím pádem já jsem v Lomu, jsem Hunter Query se to jmenuje a je to západ Las Venturas. Každý ten job, který vlastně na serveru plníte, tak vlastně po určitý dosažení zkušeností vlastně se vám odemknou nějaký speciální jakoby vlastnosti, například, že policajt má různý skin, zdravotník to samý a vlastně myslím si, že lomeno job, tak myslím si, že jsem koukal, že sklápěč tam má něco, nějakou nemovitost, že si můžu koupit. Ano, ano, tady. Po 50 zkušenostech vlastně si můžete koupit nemovitost Hunter Query, což je tam ta nahoře, stojí 72 000 dolarů a potom nám to bude vynášet nějaký určitý zisky a samozřejmě, jak víme, nemovitosti na serveru si ukážeme ještě v dalších videích, ale tak jakoby v rychlosti jde o to, že vlastně vy musíte vybírat, jakoby vy si pronajmete třeba na 6 hodin nebo na jeden den, protože se máte prémium nebo ne, a vlastně potom chodíte každou hodinu a vybíráte svého zisk a potom nakonec toho vyděláte, pokud si to pravidelně vybíráte. Dobrý lidičky, já jsem momentálně teď ve vozidlu Dumper, což je tady ta Tatra, nebo já nevím, jak to přesně nazvat, jsme v Lomu a pojedeme se do toho checkpointu a naložíme si výbušniny. Dumper je naložen výbušninami a musí se řídit opatrně. Doručte výbušniny na vojenskou základnu. Výborně, lidičky. Právě jsme naložili nějaký kontejnery s toxickým nebezpečným odpadem, který když se něčeho dotkne, nebo když prostě se dotkne nějaké, já nevím, nějaký stěny nebo nějakého velkého nárazu, tak to bouchne lidi. Nevím, co je na tom pravdy, ale vím, že to dřív šlo bouchnout, když jsem tady hrál ještě v roce 2014. Nevím, co je na tom pravdy teď, jestli to fakt pořád nebouchnu. Myslím, že tady ten job se neměnil, takže já to každopádně zkoušet nebudu. Pojedeme opatrně na vojenskou základnu, která je tady kousíček, je to jenom kilometr, což je v pohodě. Co tak vím, tak vlastně můžete jinak tady teda nemůžete to Hunter Query, jo, tady u toho je ten dělník, kde jsme začínali videjko. Co tak vím, tak vlastně jsou tady dva různý checkpointy, do kterých vlastně musíte tady ty nálože nebo tady ten chemický odpad nebo já nevím, co to je, výbušniny doručit. Je to jedna z toho je vojenská základna, kam teď míříme, to je klasická Restricted Area 69 nebo 51 v realitě. A ta druhá je vlastně KACC Military, která je vlastně buď musíme jet sem, anebo jsem před chvílí zkoušel ten job a musíme jet vlastně sem do tý, do tady tý prostě na jako do toho cípu nahoru toho rohu severního do Las Venturas, tam do ty vojenské základny. Jo, to jsou tady ty dvě různé možnosti. Nevím, jestli ještě nějaký další checkpoint, kam to musíte dovést, ale já jsem zatím byl seznámený tady s těma dvěma, tak uvidíme, jestli ten další, ta další mise vlastně bude ta, že budeme muset dojet tam. Nicméně lidičky, opatrně dobrý. Sice ta Tatra má velký kola, ale tady na tu pouštu není asi úplně stavený. Tady nějaký frér, doufám, že mě neodboukne, protože jsem před chvílí už nějaký úkol dělal, lidičky. Mám už to mé 3 splněný úkoly, aby jsme ten úkol jakoby splnili do videa a nezaplásili jsme tím celý video. Tak vlastně mě někdo odbouchnul, takže na tohle bacha. Ještě jsem neřekl, že na to máte určitý čas, máte na to 3 minutky. Nicméně my jsme to stihli, byl to kousíček a dostali jsme za to 8640 dolarů a 200 XPček, což je si myslím, že hodně slušný na to, že jsem jel asi minutu. Jel jsem nějaký kilometr.
metr, dostat za to 8000, teď musíme zpátky do lomu a spustit další misi a k tomu ještě 200 XPček, si myslím, že celkem solidní, ale jak říkám, teď jsem měl kliku, jsme dostali ten checkpoint docela blízko, jsem zvědavý, jestli teď dostaneme tam tu druhou lokaci tam v té vojenské základně, nicméně možná bychom potom mohli zkusit nějakou takovou svoji trasu, jo? Já nevím, jestli máte někdo takovou jinou, ale já si myslím, že tady je taková nejrychlejší, tak můžete koukat ode mě. Jinak nevím, jestli potom si vyzkoušíme, jestli ty nálože jdou bouchnout, myslím si, že asi úplně budeme tomu věřit, anebo se nám možná nešťastnou náhodou stane, že nám ta nálož bouchne normálně během cesty, že třeba něčeho narazíme, něco přetočíme, takže to vám asi ukážu, pokud se to stane, ale pokud se to nestane, tak tomu budete muset věřit, nebo pojďte na server a zkuste si to sami, jo? Takže asi takhle a pak se pustíme na ty eventy, ať nám to krásně vyjde, na to klasický videjko. Dobře lidičky, já skočím dolů, protože nejsem naplněný žádnýma výbušněma, tak já si to dovolit můžu, opatrně, tady nějaký breakdance dáme, tady na těch parchantech, je tady nějaký jiný, není, že jo? Tak to jsem udělal moc dobře, já to budu se flipnout, tak, flipneme to, máme premium, víte jak. Tak já tady žádný jiný, ta teda není, jen si někdo toho dumpra půjčil, koukám, takže já si naložíme další miny a musím to dovést opuštěné letiště, jo a pak další teda checkpoint je opuštěné letiště, tak tam jsem třeba dneska ještě nebyl, takže se tentokrát nepřesuneme do vojenské základny, ale přesuneme se na to opuštěné letiště. Tím pádem to jsem rád, že jsem ukázal i další checkpoint, o tom jsem třeba nevěděl. Já jak jsem před těma x lety, před těma 5 lety nebo 4 zkoušel tady ten job, jsem dřív to udělal videjka, tady ale jako to asi ví jenom ten, který mě sleduje fakt už celých těch 4 roky, tak jsem vím, že jsem vždycky dostal ty checkpointy pouze na opuštěné letiště, jo. Nějak je strašně dobrý po těch 4 letech lidi koukat na to, jak se to VTLsko změnilo, jo, dřív to byl takovej, řekl bych, obyčejný server, na kterém hrálo 60 lidí, pojďte se dneska, je to úplně vymožený server a hraje tady normálně průměrně 200 hráčů, což je naprostá paráda. Já si myslím, že VTLsko je momentálně sám český server top číslo 1, aspoň z mýho pohledu a z toho pohledu všech těch různých vychytávek. Nicméně lidičky, je nutný podotknout, že jak tam na tu areu 69, tak i tady na to opuštěné letiště a tak i tam na tu vojenskou základnu KACC Military máte pouze 3 minuty, ti pádem lidi doporučuju ten čas, no já vím, že ta Tatra není úplně rychlá, koukal jsem, jel jsem předtím do té základny a jel jsem po dálnici maximálně 122 km v hodině, tím pádem lidi doporučuji se to nikde moc nezdržovat, spíše to jakoby tak na pána načil, hlavně prosím vás nebouchněte a měli bychom to v pohodě dovést, naštěstí jak jsem říkal, tady ta Tatra má velký kola, tím pádem fakt hodně překážek přejedete a ani vás to nezabolí nebo si toho ani nevšimnete, ale samozřejmě ne úplně všechno. Něco se může vymstít. Nejvíc kritická část je asi si myslím, že tam v tom kamenolomu, kde je hodně těch zatáček, hodně strázů, nesčetněkrát se mi stalo, že jsem tam z toho spadnul a musel jsem celou tu misi dělat znova. 3, 2, 1, ano, já si zapnu chat, lomeno chat off, si opět jakoby zapneme a mě se neukázalo, že jsem dostal 25 000, nicméně tam nahoře vpravo v tom hudu byste měli vidět, že jsem dostal 25 000. Tak jo lidi, já si tady, jak jsem říkal, vlezu tady do letadla, dojedu si ještě jednou na ten kamenolom, ještě se koukneme na něj z ptačí perspektivy, abyste viděli, kde se to zhruba nachází, pro ty, kdo by to neviděli. Tady ten job je takovej nemoc známý, hodně lidí si myslím, že o tom neví ani, že na serveru něco takového existuje. Samozřejmě můžete ho dostat v tom denním úkole. Já ty denní úkoly velmi rád plním, jsou zajímavý a hlavně je novinka, já už jsem to říkal v pár videích, ale tak někdo to třeba neví, neviděl jsi ty videjka, je novinka, že každý ten hráč na serveru má úplně jiný úkol, nebo jakoby většina hráčů má jiný úkol, tím se vám může stát, že třeba když na serveru jako teď 101 hráčů, tak třeba ten samý úkol bude mít třeba jenom 5 hráčů nebo 3 hráči, jo, z těch 101 lidí. Tím pádem jakoby je to zajímavý, že prostě dřív to bylo, že všichni měli jeden úkol. Tím pádem pak, když jsem měl udělat úkol třeba u, dejme tomu tady u toho, tady to u toho říče sklápěčky a ty dumpry jsou vlastně v kamenolomu, jenom jich je 4 nebo 3. Tím pádem potom vlastně tu misi nebo ten úkol mohli plnit pouze 3 hráči, jo, což je teď naštěstí dobrý, že je to jakoby víc jakoby rozmanitý. Koukejte tady ten standplane, když tak tady vyrábila ten červený kouř, kdybyste o tom nevěděli, tady to práškovací letadlo, je, hele, já tady skočím, ano, je tam dumper dole, doufám, že budu mít ten, doufám, že budu mít padák, 3, 2, 1 a ty vole, já nemám padák, co udělám, to udělám. Tak to jsem podělal lidi, já myslím, že dostanu parák. Vím, že parák dostanete ze Šamala, z Rastlera, ale koukám, že evidentně parák ze Sunplina nedostanete. Tam zadu dáme vláček, kolejáček, paráda. Výborně, tak dáme si lomeno event lidi. A o co v Lone Mower Race jde? Jde o to, že vlastně dostanete sekačku. A jediný úkol, který máte, je ten, že musíte prostě projet jediný jeden checkpoint, který je úplně na konci. Tady ten event je fakt reálně lidi sranda, mega mě to baví a jsem zvědavý, co na ten event budete říkat i vy. Mrkneme si, kolik tady máme hráčů. Tyjo, na to, že tady je 180 hráčů, nebo skoro 200, tak je tady jenom 9 lidí.
Tak lidičky, ale 3, 2, 1, teď event list, rychle. Je tady 17 hráčů, takže maximálně vyhraje 180 tisíc a lidi jedeme. Jedeme dolů, musíme se rozjet s kačkou, všichni ostatní taky jedou a koukejte se na to, jo. Takhle normálně už to jede a vlastně cíl je ten, přes tady ty všechny překážky se dostat co nejrychleji, mě to zatím docela jde, kámo, mě to mega jde, oh shit, ty vás ani nečekal, že tak půjde, oh, jsem první lidi a už jsem se roztočil, krásná 360, výborně a teď je to v háji lidi, protože teď se musíte přes ty překážky dostat a ne, vždycky je to jednoduchý, ty, tak mě to šlo tak daleko, už jsem třetí, ty krása, já jsem myslel, že budu první, hej, mě to mega šlo a už jsem čtvrtý a musím se snažit, hej, mě to třeba mega šlo, ty bláho, tak to jsem byl úplně nadšený, mě to docela jde lidi, tak jsem to tak řeknul, ok, tak už jsem se roztočil, fajné. Ježiši Maria, pojď, já to chci vyhrát, prosím. Ne. No a teď už to v háji, jakmile se jednou roztočíte, tak vy už pak vlastně ty překážky trefujete úplně všechny a to je v háji, to neprojedu. To je dobře, a lidi, já jsem to použil jako rampu, tak já půjdu takhle doleva, ono se blbě ovládá, když se dostanete do smyku, no to říkám, jaj. Nejsem sám, ty já to vůbec nevím, kde je nahoře, kde je dole. Jsem pátý, no tohle v háji, lidi, já bych se asi neměl koukat dozadu, protože jakmile se koukám dozadu, tak samozřejmě to asi není úplně dobrý pro mě, jo, ale takhle daleko jsem se ještě nikdy sam nedostal, jo, a všechno jde vlastně o to, se dostou úplně dolů. Šanci na výhru ještě docela mám, protože si myslím, že ostatní taky trefují ty překážky, ale tak samozřejmě už menší a menší. Projedu hezky, dobrý drift jsem dal a už jsem prohrál lidičky, tohle byl rychlej event, vyhrál to Papi je pán, to byl lidi první event. My se teda podíváme na druhý event a ten by měl být vlastně Runners versus Infernus. Tak jo lidi, a o co vlastně v Runners versus Infernus jde? Je to naprosto jednoduchý a jde o to, že tady jsou dva týmy, jedni jsou běžci a druhý jsou hráči v Infernusech a ty mají vlastně za úkol nás jakožto běžce schodit tady z těch plošin. Tím pádem lidičky, já se takhle pokusím nespadnout, jajajajaj, opatrně, tady je to takové, ale ty hráči tam kempy a to není úplně dobrý, protože pak vlastně blokují nás ostatní, který chtějí nové hrát, jo, tak bacha na to, oh, kámo, sundalo mě auto, nesundalo, opatrně, blbý je u mě, že tady ten event se mi to docela laguje, jo, takže já se na to musím dát pozor, oh, kámo, opatrně, tak, teď skočím, to je ono, a vlastně, ne, a už mě, tak to bylo docela rychlý lidi, on mě sundal docela rychle, tak já si dám asi repete, zkusím požádat admini, ať mi vytvoří nový event a zkusíme si dát mé repete, protože chci ještě vám ukázat jakoby pohled té osoby toho závodníka, protože si myslím, že to je o něco lehčí, jo, ono jde o to, že vlastně ten, kdo je v tom autě, má to jednodušší, je jich myslím, že i víc, teď si nejsem jistý. Každopádně ale zase výhoda těch běžců je ta, mají to sice těžší, ale jakmile doběhne pouze jeden jediný z těch všech 20 do cíle, tak odměnu získávají úplně všichni ty běžci, kteří na tom eventu zůstali. Dobře, a teď to ukážeme teda z té druhé strany. Povedlo se mi teda nalogovat jakožto vlastně řidič Infernusu. A vlastně úkol řidičů v Infernusu je ten, že vlastně musí z té plošiny schodit ty hráče, vlastně ty runnery nebo ty běžce. Tak, výborně lidičky, jak se dá hrát tady ten event za ty řidiče Infernusu je naprosto jednoduchý, jsou tady dva způsoby. Jeden je ten, že vlastně budete na začátku a zabijete vlastně ty hráče pokoušející se vlastně dostat na druhou stranu, anebo že naopak si právě počkáte jakoby tady na konec a zkusíte, a ho minul, právě sundat úplně toho vzadu, protože jak jsem říkal, že vlastně stačí, aby jenom jeden z nich vyhrál, nebo jakoby dojel a vlastně konec eventu, tím pádem pak vyhrávají všichni ty běžci. Když se náhodou stane, že spadnete tady takhle dolů, tak tady vpravo je takováhle plošinka, po který se vlastně dá dojet nahoru a vlastně pokračujete vlastně jakožto Infernusy v té minihře nebo jakoby v tom eventu. Koukám, že hele, hráč se dostal takhle sem, já zkusím takhle rozeběhnout a sundal jsem jí. O, takový kousek, já ji nesundal, kámo. Yes! Ne, on to zvládl. Ty bláho, tak to je nějaký dobrý. Ty, já jsem se jsem sundal a on to nakonec ustál. Nicméně lidičky soupeřů je už jenom 6, koukám. Nás je 12, my bychom to nakonec snad mohli vyhrát, ale já nevím, jak daleko je vlastně ten jeden týpek. To je právě ta nevýhoda, že vlastně ono stačí, aby tady byl jeden dobrý nebo jeden klikář. A pokud on doběhne, tak vyhrávají úplně všichni. Ale vypadá to, že oni ho buď zabil, nebo to je kempí, hele. Zvládnu to? Asi ne, co? Ne, takhle to nezvládnu, ok, on byl moc vysoko, dobrý. Tak já se tam teda repete a zkusím tentokrát na té plošině vydržet trošičku díl, hele. Nás je 11, oni jsou jenom 3, kámo, tak tohle snad dáme, tohle bychom mohli vyhrát. Jakoby dělá to rozvážně, to je dobře, ale už běží lidi, hele, moment. Ne, já po něj nepůjdu, já se musím na něj rozjet, jo. Hele, už je sám lidi, já tam toho sundali, toho Davixe. Hele, on je sám, tak počkej, ale všichni na něj čekaj, jakoby co on udělá, jo, hele. Tybe, já se na něj rozjedu, ale pojď kámo, ty kousek, počkej, já se rozjedu, to dám normálně. No tak, takovej kousek, no tak to, tak rychle nahoru.
Běží, neběží lidi, on tam kempí, to je dobrý, hele. A nás je 11 a bylo by trapný, jestli on to vyhraje, jo? Tak vyhraje krásných nějakých 240 tisíc, nebo to možná i víc dokonce. Jestli nás bylo nějak hodně. Já přesně nevím, kolik nás bylo na začátku, hele lidi. Všichni jsou tady, tak já asi tady zajdu na druhou stranu. A zkusím ho, yes, lidi, nakonec jsme ho i tak dali. Krásná práce, já nevím co on, jestli to vykoplo za AFK, nebo já nevím co se stalo. Nicméně, hele lidi, já jsem splnil nějaký achievement vyhrát 50 eventů a dostal jsem za to kolik? O, 5000, tak taky dobrý. No nicméně lidičky, tohle byl můj 50. event vyhraný a ukončíme tě pádem dnešní videjko. Já vám děkuji za sledování, pokud vás bavilo, tak určitě dejte like. Minule jste dali super, ohlasy na tom minulém videu byly, bylo to nějakých 270 lajků, což je paráda na VTLSko. Kdyby se vám podalo něco podobného, budu jedině rád a já se těším příště. Mějte se hezky lidi a zatím, žerte desky, čau!